OK, já se to podívat na tu zprávu s těma dezelátama v Brně. Tak, v Brně jsme zneškudnili 46 SUV, chlubí se aktivisté. Lidé pro ně nešetří, nešetří vulgarizmy. Nemilé překvapení čekalo na majitele velkých aut ráno v Brně. V noci se tam do ulic vydali klimatičtí aktivisté. U několika desítek tzv. SUVček vypustili pneumatiky a řidičům nechali vzkaz, váš žrout paliva zabíjí. Škoda by se mohla pohybovat v desítkách tisíc korun. Ale ještě než teďko se vrhneme na rozbor tohohle toho, co tam ty jako dělají, můžeme někdo vysvětlit. Proč SUV a ne jakýkoliv jiný auta? Jakoby doslova opravdu ta jedna jedin, jediná logika je v tom, že teda velký auta žerou víc a to je všechno. To je celý prostě. Vysoký MSA a spotřeba. Dobře, a teď se teda zeptám. Opakuju, ptám se. Nerozumím tomu. Nežerou třeba náhodou daleko víc třeba sportovní auta, vole? jako třeba daleko víc, jakože třeba daleko, daleko víc. No, tak jako, co to má za logiku, že tohle? Kdyby se je v Brně hledal, no, to bych tady řekl, že těch tam bude hodně. No, ale ty vole, A kolik máš poměrů SUV sportovních aut? No tak, zase, to ti jako já neřeknu, ale jenom by už v takovýhle moment ta logika přijde úplně absurdní, že jo? Že, že to vlastně vůbec nedává smysl. Jakože, mně třeba přijde, že prakticky každý člověk, který teda samozřejmě že to jinak, jo. Osobně si myslím, že naprostá většina lidí, kteří mají doma SUV, tak ho mají kvůli tomu, že mají doma děti, jezdí z města na chatu nebo za rodičema a tak dále. A že se nejedná prostě o to, že mají velký auto, protože by chtěli mít velký auto, ale že mají velký auto, protože potřebují velký auto. Jo, jako naprosto krásný příklad toho, toho třeba Metla, který má ten svůj americký tank, teď mi vypadla značka, a on tam prostě doslova potřebuje narovat manželku, dvě malé děti a většinu jako mraky materiálu a techniky, kterou se někam vozí. Jo, to, to je Mercedes, no tak to je Mercedes, no. Ale prostě samozřejmě každý by to má z nějakého jako důvodu. Já bych taky ty vole, kdybych mohl si vybrat, tak taky mám ve městě samozřejmě menší auto, že jo. Se s tím dalekolí parkuje. Vždycky. Část Brno Sever. Hustě osídlená čtvrť, kde parkuje jedno auto za druhým. Smůlu dnes ráno měli především ti, kteří se do práce chtěli dostat svým SUV. Odez z domu jim totiž v noci zkomplikovala organizovaná skupina klimatických aktivistů. Strážníci aktuálně na severu Brna prověřují informace o vozidlech, kterým zatím neznámí pachatelé vypustili pneumatiky. Víme zatím o 20 autech. Podle vyjádření, které skupina Tires Extinguishers vydala na svém twitterovém účtu, by se mělo jednat až o 46 aut. Škoda by se pak mohla vyšplhat až do desítek tisíc korun. První věc je samotná kontrola, která bude stát 500 nebo v průměru dejme tomu tisíc Tady jeden vůz. A druhá věc je, jestli to způsobilo tady nějaké, nějaké škody nebo ne. Řidiči jejichž auta se stala jo. cílem aktivistů by měli nechat svůj vůz radši překontrolovat v servisu. Aktivistům zatím hrozí pokuta za přestupek proti občanskému soužití. Může se to změnit a to my... Mi... To jako nikdo nechytil a jim přes dešku? a to se kámo stává na sídlištích celkem často. Já, když jsem třeba bydlel na Proseku, tak my jsme bydleli na Stříškově pod Velrybou vedle polikliniky a tam se stávalo celkem často to, že tam prostě vždycky přišli nějaký cikáni a prostě tam doslova byli schopní třeba 20 autům rozbít v okna. Nikdo si jich nevšiml. Nikdo. Prostě maximálně v momentě, kdy začal řvát nějaký alarm, tak oni zmizeli. A pak se to stalo třeba po pátý, po šestý a v ten moment tak teda už je někdo jako chytil a pak se teda zjistilo, že to teda prostě byl nějaký lokální přesky takovýhle frajři, který tam měl jakoby nějaký problém. Ale J jako chápeš, jo? Na sídlištích se toto děje často a na sídlištích tak prostě, jak ty seš součástí nějaký velký komunity lidí, tak se vždycky to snaží všichni přehlížet, no. Moje v návaznosti na způsobenou škodu anebo na... No a nebo na... to ještě jedna věc je to, že když někoho vypustíš pneumatiky, tak to nedělá zvuk, že jo? Takže toho se, to, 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 se zjišťuje ještě výrazně hůř. A komplikace, které to mohlo jednotlivým řidičům způsobit. Na sociálních sítích se mezi tím objevují negativní komentáře samotných řidičů. Kamarád na služebce. Jeho žena ja. jela s půlročním dítětem do Brna k doktorovi. Aktivisti ji vypustili pneu a nechali tam letáček. Gratuluji. Stebanda kretenu a vandalů. Doufám, že PČR bude konat a ocení vás trestným činem poškozování cizí věci v organizované skupině a půjdete sedět. Není to poprvé. Já na ještě doplním jednu věc. Já jsem viděl ten výborný komentář, kde je tohleto Uh, rozebíral jeden člověk na Twitteru a říkal, že jste si vědomí toho, že v tom autě prostě třeba může být doktor, který prostě má zrovna službenou pohotovost a vy tím, a tím někoho zabijete? A na to jeden z aktivistů odpověděl, tak má mít označený auto, ne? No a teď se kámo říkáš, tak jsou to ale kreté, ani všichni. Jakože jako, úplný kreté. Já bych jim už chtěl sekal ty nohy a ruce, no. nebo je střílet ty zdi. Prostě, je, je, jako, takže ta vlastně by je to jeho vina, že on jako doktor má SUV, vole. A má mít někde jako napsáno, že je doktor. Jako doslova, kdyby tohle to měl označený, tak zase mu někdo ty vole vybere to auto, protože ví, koho to je. A v momentě, kdy ten člověk zmizí někam na, dov, na dovču, tak o to auto přijde prostě, že Jako fakt ty lidi nepřemýšlejí hlavou. To je neuvěřitelný. Jo, jako doslova tyhle ty ani jsou ještě výrazně horší, než všechny ty lepiči, ty vole, Uh, lepiči na zem, nebo třicítka pro Prahu a tak dále. Tohle je teda ještě jako výrazně jiný level. Co aktivisté v Brně zautočili na kola aut. Loni v září takto vypustili pneumatiky 30 vozům. Inspiraci berou tzv. zhášeči pneumatik ze zahraničí, kde jejich kolegové takto likvidují SUV s pohonem 4x4, protože jsou podle nich zbytečná a škodlivá. Martin Urbaník, CNN, Prima News. Tak já mluvím, zbytečná, dobře, a jakou teda máš alternativu, když prostě máš třeba doma tři děti a chceš je bozet autem? Nebo musíš? Jaká je teda jako jiná kombík? Dobře, takže teda opravdu ta, lo ta jediná logika, která by v tomto mohla být, tak je... Nekupuj si SUV, kup si kombíka, protože má menší spotřebu a to je všechno. Jo. SUV má kolikrát menší vnitřní prostor než obyčejný kombíky, je to akorát tank pro maminy, aby se cítili komfortně. To je zajímavý. A teďko teda vycházíš, teďko teda vycházíš z čeho? Jakože si, jakože si teda ženský s dětma kupujou zbytečně velký auta. Tak jak já mám za to nebudeš ale postihovat snad ne, vole. No a vajde, pak mi to vysvětlit. Toto se dá poslechnout. Tebe má vždycky můj můj, můj, YouTube čet rád, když řekneš nějakou věc o autech. Čus. Čau Petře, ahoj, slyšíš mě? Jo, ty mě? Už je to v pohodě? Jo. Super, pojď. Tak hele, já se když tak dám víc, aby mě slyšel. Jo, jak je mám to na 100%, takže to je fakt nějaký podivný tohle. No pesky Discord, no. Cool, můžu mluvit teda? Yes. Hele, jde vlastně o to, že uh, SUVčka tak jsou dejme tomu, těžší auta, mají stejný motory, mají větší spotřebu. Jasně. Yes. A do městce, nevím, jako absolutně to nedává smysl, protože většinou kombajn je úplně stejně dlouhý jako to SUVčko. Takže Aha. vlastně to, to je postrádá smysl. Jo. Takže to teda vychází z toho, že SUV je teda prostě jakoby velký těžký auto, který ve městech tak jako opotřebovává vozovku, um, má to zbytečně velkou spotřebu, a do města je to a... moc velký, chápu to správně. Není to moc velký do města, je to stejně dlouhý no, a no, stejně je, je to, je to stejně velký jako kombík, tak jsem nemyslel. Jako kombík. Jo, jasný, že jasný. já teď se do toho, do toho snažím jako by dostat s logikou, že v momentě, kdyby tohle to byl ale problém, tak prostě třeba to město nenapálí nějakou daň, chápeš? Že tak vás smysl to vlastně vůbec kom... řešit tohleto, že jo? Prosím vás čete, já jsem combine myslím jako kombík, jako dlouhý auto, jako, jako... Jo. Prostě říká se tomu lidově kombajn, nevím, jako vás na vesnice, ale u nás je to prostě kombaj, nic jiného. No, ale já se to nevesím, když si dáš třeba, nevím, kámo, oktávka versus Volvo, prostě Volvo je vždycky těžší, protože Volvo je, si myslím si, kvalitní a nebo kvalitně zpostavili, že když nebudeš s Volvem versus když nabodáš s oktávkou, tak to je trošku jako jiný piánko. No, já tam jako rozumím, tak ale to je prostě stejná situace, jako třeba kdybych si řekl, že je zbytečný si kupovat nový iPhone a že si prostě ty vole máš koupit třeba tři roky starý nebo si to máš třeba koupit Android, chápeš, že ty mi prostě přijde, že vždycky přijdeš jako s něčím, u čeho jakoby to tak je, a protože je tady je volný trh, tak si tady můžu koupit, co chtějí, že? Rozumíš? No samozřejmě, a já nemám, no. proč by měla být regulace ve městech, já jako... Ne, to myslím, chápu, si, jakoby je to, je to blbost, já teďko jenom říkám, že kdyby, to byl, kdyby, kdyby SUVčka byly problém, tak já věřím tomu, že už města s těmi něco udělají třeba Amster, teďka... tak ten na tohle přímo má program, který říká, že pokud nemáš ve městě velký auto, tak oni ti doslova vyplácí měsíčně za to prachy. Že kdyby nezatěžuješ to město. spalovací auto. Ne, myslím, že tam Amsturty. dokonce je i žádný. E, my to vysvětoval Kicu v tom Amstru, no. jak jsme tam streamovali, že tam jsou nějaký tři levely těch příspěvků, nevím. Jak de to přesně říkám, říkám, pokud máš elektroauto, tak jsi dobrý, když máš nějakou i3 nebo Teslu, tak v Amstru si myslím, že jsi jako dobrý, že máš to nejvyšší možnou, okay, když I'm vlastníš auto. Když nevlastníš auto, tak myslím, že tam je co jiného, ale nějak se v tom nepohybuju. Ale chci jakoby ten point, že ty vole, ty cesty jsou stavěny na to, aby potom ty auta jezdily. Kdyby se, kdyby města dělali soutěže jako normální a nebrali nejnižší cenu na úkor kvality, ale vzali by nějakou střední cestu, tak si myslím, že ty silnice u nás vypadají jinak. Ale jakože se tam prostě bohužel cenová soutěž, tak... jasně, Tak to bohužel u nás no, ale teda, celkově zase jsme zpátky teda u toho, že jakoby rozhodně teda není problém jako u těch mamin, kteří si kupují velký auta kvůli dětem. A tak dále, že jo? takový paradox. Velký SUVčko tak nemá víc prostoru na děcka. Vzadu třeba. No jasně, tak ta auto je, v čem je ta auto větší? Ona tam je větší, tak karoserie? Hele, když, si, když, no, když, sedíš vejš, tak když sedíš vejš, jo, tak máš prostě větší rozhled. Vidíš, ne, za první tě nízký uh, auta před tebou, já nevím, jestli někdy se Jo, jo, jo no, ty halogeny, jo, jo, chápu. No jakýkoliv světla, ale to je jedno. Hmm. Když proti tobě jede auto v noci, tak prostě z toho SUVčka to tě neosilní. Prostě jsi vysoko, Dobrý, vole, když to je teda mamina, neumí jezdit v pruhu, ale tak přejde kde jakýkoliv obrubník, vodře, možná tak kola, nic se tomu nestane. Prostě myslím si, že ty SUVčka jsou, prostě jsou to dobrý auta, jsou to použitelné auta, určitě. Dobrý, takže prostě de facto, de facto jakýkoliv argument proti SUV, tak je takový docela lichý. No tak jaký tam jsou argumenty proti SUV? No tak oni mají argumenty v tom, že má jako větší spotřebu než normální auta. Což teda asi jsem jakoby pochopil, ale jak jsem říkal, tak jako sportáky mají třeba ještě výrazně větší, že jo. A, A proč se bavíme o spotřebě, když to prošlo nějakým eurozákonem? Vy teďka euro bude v euro 7. Mají nějaký euronormy, euro normy, takže tím si vlastně podkopávají svoje vlastní píčoviny, který. No, si je to vlastně nelogický, nelogické, jako že jo? Protože zase. Z 90. let. No, prostě zase to, zase to nedává smysl. Nebezpečnost vůči chodcům třeba je normální argument? Ne. Počkej, jakože, dá, jakože větší auta jsou nebezpečnější pro chodce? Ve městě? Když to není pravda, vole? Uh, jenom tak jako teď jsem, včera jsem dodělal autoškolu úspěšně, jo, ale... Uh, let's let, go! Jako, Další normální člověk v chatu. Už jsem jakoby uh, byl mezi tím na dvou školeních ohledně bezpečnosti jízdy. No. A vlastně paradoxně nej, nejvíc nebezpečný jsou mrňavý auta pro chodce. Ho? No jasně. nejsou vidět, teď, že jo? Když... Ne, za prvý to auto, když do tebe nabourá někdo se city goučkem, tak první no. co, tak mu buď vlítneš do kabiny, protože ta kapota je prostě malá. Jasně. A nebo to auto přelítneš a rozmráš se o to další za tebou, a nebo prostě hodíš placáka na to. Na silnici. To je zajímavý, tak to, já bych to teda vzal úplně jako z jiné strany to, Ale chápu, to je dobrý vědět když tě naboří nízký auto, tak nejhorší, co se může stát, když tě naboří špatně, tak se sroluješ pod to auto a přejede tě. No jasně. A nebo mu skončíš na kapotě. A když tě teda srazí SUV, tak seš pod autem, ale to auto je celkem vysoký. Tak pokud nejsi prostě obezní velký člověk, mm -hmm. který ho kterýho, by to stejně odpálilo to auto, tak seš pod tím autem a je menší šance, že budeš přejetej. No tak asi, to jsou samozřejmě strašně extrémní argumenty tohle, že jo. Jakože já teď se čistě prostě bavím o tom, že teda osobně zase jako člověk, který tyhle bydlel přes 30, 30 let, v Praze, tak mi teda přijde, že zrovna ty velké auta jsou nejvíc bezpečný v tom, že tady prostě vidíš a slyšíš. Že ano, může to znít jakoby fakt debilně. Haroslovat. Přesně tak. Uh, prostě může, může to znít jakoby fakt debilně, ale prostě ty, tyhle ty auta vidíš. To je celý. Jako prostě samozřejmě, že uh, zase argumentování, že lidi jezdí rychle a tak dále. Lidi jezdí rychle ve je všech autech. Jo, to nemá smysl, to vůbec není SUV, že jo, tohle. Není, rozhodně není. A, prostě A navíc, když se podíváš teďka, jak jezdí ty vole, dáme jídlo nebo tak, tak nedávno, teď, když to bylo třeba dva měsíce na spátek, tak se Aho. ty kreté, tři, tři byli schopni srazit tady u nás na tom. No, Ale já pustím tady s chvíli, prosím tě. Já jsem. Ano, če, idioti, když do vás napálí SUV nebo auto v 50 kmh, tak to bude velký rozdíl. Krom toho, že to menší auto vás zlomí, SUV vás spíš odhodí. Jako kosa. A teda jako máte koukat, kam chodíte inteligenti a neběhat pod tramvaje jak idioti. No a ten druhý. Zdravím, před pár roky jsem skončil na vozíku a do vysokého auta, suv, poloviční suv, se mi leze lépe než do kombíku a protože mám dost místa naskočit a vyskočit, protože jsem vysoký, pochybuju, že by je zajímalo, kdyby tam byla značka vozíčkář. Hm. No, to kámo už taky zase někdy jako neřeší tohleto, no. To je to dobrý vědět. OK. No prostě argumenty máme, no. SUVčka se řeší v Americe, protože tam neplatí regulace na vejšku a řidič tam nemá šanci vidět třeba šestiletý dítě před sebou. Podle mě ta skupina přezala tohle ten narrativ a nepřemýšlí nad tím. Jo, takže se zase táhnou z Ameriky věci k nám, které jsou fakt sračka. Zase prostě. Zase. Ty fak je fakt jako neuvěřitelný vidět to, jak prostě... Do převzali jsme od Ameriky za posledních pět let jednu dobrou věc. Jednu. Hele, ale u nás taky nejsou regulace na vejšku, by the way. Ty můžeš mít tak což vysoké auto. Jo? To mě neříkej, vole, že to platí takhle... Počkej, Já to je blbost, ne vole, to je blbost, to je blbost, Nemůžeš ne. mít široký auto, nemůžeš mít široký auto, myslím, že tam je dva a něco metru. A EU má víc omezení na auta? Emisních omezení. Já teďka přece můžu přijít a když, to, když, si to nechám zapsat techničáku a to, to zna, já si vezmu někde nějaký techničák, kde to je prostě zapsaný, vys Rakousko nebo Polsko a normálně mi to v Česku projde, normálně si to auto napíšu. Jo, jakože si prostě přihlásíš to auto u nás. Přesam. Rozumím. Ha, to je zajímavý ty vole. Dá se to, dá se to, tam je taková právní díra, že se to dá obejít jako... No tak jasně, ale ty se zase prostě bavíš o tom, že ty lidi to jakoby fakt chtějí udělat, že teda v Americe je to asi výrazně jednodušší tak v Americe tam se nezapise nic, ne, si myslím. Hm, Ne, ale rozumím, no. Proto se máme, když víme, že ty lidi jsou vymletý houby. Na no mě kámo zajímá ta logika v tom. Jo, že? Prostě představ si, že tě je třeba 22 a jsi takovýhle aktivista, který je tady prostě schopný vypustit pneumatiky 50 autům. Rozumíš? A tak to už je trestný čin, No, no jak, jakoby v rámci, v rámci, v rámci té škody asi jo. Ale já se spíš snažím prostě pořád pochopit tu logiku, protože Jakoby, kdyby si, kdyby si teďko byl, jako šel do extrému, tak já v nějakém strašném extrému chápu třeba Praha pro 30. Nebo 30 pro Prahu. Jože, oni to dělají strašně špatně, mají strašně špatný PR, mají strašně špatnou prezentaci a strašně špatný sociální sítě, ale ve velikých vozovkách chápu tu logiku. Tady to nemá vůbec žádný smysl. Tady se prostě doslova akorát nasral 50 lidí. Nebo v horším 50 rodin. To je prostě úplně na nic, kámo. A jinak pro ty aktivisty, no. tak já bych jenom chtěl tak jako možná message, když vyfouknete tomu autu gumy, a ten člověk se neudělá kontrolu před jízdou, jako že si zkontroluje auto, bla, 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 jako A, vyjede, a na rávkách, tak tu silnici skurví ještě takovým větším způsobem. <laughs> že teda jako potěš hmm. potěž prdel, jako. A nehledě na to, že to je celkem nebezpečný. A že by mohl i toho chodce srazit, kdyby došlo na nějaký krizový brždění. Asi, já má fakt, jsou mé a jsem bych to opravdu uzavřel k těm, že lidi jsou kreténi. neuvěřitelní. Díky, fajde. Už jsi někoho přejel? Uh, no, málem na závěrečkách. Když jsem jel městem, tak za dodávkou šla paní s kočárkem, tak první, co tak tam poslal, výzkumníka kočárek. Mm -hmm. A pak tam na mě rozhazovala rukama, jestli jsem slepý nebo tak, no. Tak jsem jí poslal do prdele a jel jsem dál. Pořádku, pořádku. To mi vyprávěl, no, tak... vyprávěl, vyprávěl můj ten, uh, když jsem já dělal autoškolu, tak by to vyprávěl můj instruktor, že měl jednu ženskou uh, v autoškole, která během závěreční zkoušky, tak tam za trou vytroubila a zařela na nějakého, na nějakýho frajera, že čurák. A já instruktor jsem, to vzal tak, že, je připravená. Takže jí dal ten řidičák. Já jsem na ně zatroubil samozřejmě, když jsem odvracel hrozící nebezpečí. No, byla zákazová značka, tak ať mi může polivit prdel, ale co to je taky za nápad tam poslat děcko jako první. No to jako vůbec, no. Já tady nechci, já, já tak nechci jako útočit na ženský s dětma, ale ono on je fakt děsivý, prostě vidět to, jak se prostě pořád ty stejný problémy. Jako, jako, jako řidiš, doslova, tak... přesně, sorry, doslova mě třeba úplně jako řidiče fakt mrdá to, jak se prostě pořád, pořád řeší omezení řidičů a nikdo nepřemýšlí nad tím, je, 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 jako by, že většina problémů je z té druhé strany. Prostě jo, jakože to je, to je samozřejmě taky ta druhá věc Jakože jasně, máš tady ty vole mraky řidičů, který, který, jezdí jako sračky, ale ona je fakt děsivý to poznat, no. Jako být řidič, tak první, co si uvědomí, že mám prostě pod zbraně, zbráně, že tím jako můžu sundat takový, no. Yes. Prostě tak bezpečně, nějak, no. no. Díky, Vajde. Mně se krásně. Čus. Čau, se. Tak to byla kámo dobrá diskuze.